rokový dopoledne. Přesně tak, středeční rokový dopoledne, máme 3 minuty po 9. hodině a začíná hvězdná hodinka. Dneska je mi velkou ctí, protože tady přivítáme kapelu Citron, znovu nalezeného syna Vaška Vlasáka, který ho zdravím a přeju hezký. Čau, ráno. Zdravím, pokud ahoj. A taky je mezi námi Láďa Křížek, který mu přejeme taky hezký ráno. Všechny vás zdravím, ahoj, tady Láďa. Výborně, Zuzka vždy položí hostovi jednu takovou záludnou netradiční otázku, kterou já bych asi pravděpodobně nevymyslel, takže dnes má taky tu možnost, tak na co se chceš zeptat, legendárního Citronu, to by tvůj taťka ocenil. To jo, já jsem zjistila, že dneska je výročí prvního veřejného striptýzu. A mě by zajímalo, jestli se vám někdy někdo svlékl na pódiu. No, několikrát. Zeptala jste se toho pravýho, Vašek vám opravdu vyčerpávající to bude. To byl striptýz dokonce i pánský. A dříve to bylo taková móda a pak ta dotyčná ještě skočila rybičku mezi lidi. Mm-hmm. Bylo to moc hezké. Vidíš, o co jsme přišli? Bylo to moc hezké a už to není, no, to je škoda. No, už to není takový. Není ono. Dobrý, super, takže kapela Citron, dneska hostem hvězdní hodinky, máte se na co těšit. Teď si pojďme dát AC/DC na Rock Radio a my vám přejeme hezký dopoledne. Hvězdný host Rock Radio. Hvězdný host Rock Radio, dneska kapela Citron, dokonce nám sem přibyl i další člen, Radim Pařízek mladší, tak zdravíme a vítáme ve studiu. Ahoj, děkuju. Tak pojďme rovnou k vám, ke kapele Citron, která teď zažívá takový comeback na turné, návrat Vaška Vlasáka, Jardy Bartoně. Jak se zrodil tenhle ten nápad, kdo na to přišel? No, původně to byl nápad táty, ještě než odešel, stvořili to s Georgem, s naším kytaristou a já si myslím, že těch nápadů bylo z více stran podobných docela dost, ale já si myslím, že prostě už na to přišel čas. No. Ale vy jste si už s Citronem zahráli dřív, předtím, v čem je tohleto setkání jiný, je tam jako punc té oficiality, nebo je tam víc písní hrajete, nebo v čem je to jako tak jiný jednak než hrajeme předtím? Více písniček, jako, což je dobře, tak jsme hráli na Masteru, kdy nás Radim oslovil s Jirkou Daronem, vlastně to byla nějaká vzpomínka na Radima, a je to lepší a je to vlastně celý koncert, a my tam hrajeme, já nevím, 5 písniček, no a je to něco jiného, protože to je, jako když hraješ 2 písničky v něčem a jdeš pryč, tak je to přece jenom jako návrat vlastně k tomu, co nás kdysi dávno bavilo a co nás udělalo jako Citron, nechci říct slavnými, ale co nás posunulo někam dál. A když jste hostovali předtím třeba na Masters of Rock, tak to bylo jakože domluvený jen tak, čistě náhodou, nebo taky tam náhoda to nebyla, jednalo se nějaký deal, volal mi Ráďa a nějaký čas jsme se potom, co, já nevím, uzrálo to, myslím, během 2 měsíců, že? Je to nějak tak. Asi nějak, no. A tenkrát jste ještě počítali s tím, že by třeba k něčemu takovýhlemu mohlo dojít, když jste... Řeknu pravdu, ten master dopadl jako velice dobře pro ten Citron, no a byly takové hlasy, říkali, přijdete zase se někdy zahrát, a tak se opravdu zahrálo, byli jsme ještě na Ostrava v Plamenech, kde je taková vlastně perfektní akce v Ostravě, v Dolních Vítkovicích, a bylo to jako velmi fajno. Akorát si můžu říct, že opravím, my jsme hosté jako toho Citronu, jo, protože spousta lidí si myslela, že jsme odešli a udělali jsme za sebou pohromu, ale není to tak, jsme jako hosté, jsme rádi, jo, protože Citron má svoje členy a svoje muzikanty, takže a my jsme rádi, že nás oslovili, protože je to naše srdíčko. Já jsem to řekl špatně, já jsem se jako v rámci toho comebackového turné, kdy vlastně jste se tam jakoby vrátili do sestavy. Láďo, ty jsi věřil vzhledem k okolnostem, že by třeba k něčemu takovému mohlo dojít, že by si v rámci nějakého oficiálního turné ještě společně s Jardou Bartoněm a s Vaškem Vlasákem byl na jednom pódiu? Já cítím, že přichází čas, kdy lidi, fanoušci, protože to je o nich hlavně, o fanouškách,
že dochází k rekapitulaci, ke vzpomínkám, a jako já to vždycky říkám, jenom blázen umělec si myslí, že je to o něm. Je to o těch myšlenkách, o těch vzpomínkách, které zažili lidi s těma písničkama, a teď se vrací sami k sobě a chtějí si to ještě jednou zažít. A já můžu říct, že jsem nad tím ani nepřemýšlel, že by se něco takového mohlo stát, že by Jarin a Vašek hráli zpátky prostě v jedné sestavě, která se opravdu nese pod značkou Citron, protože oni jsou Citron. Oni tam zaznamenali strašně let jako, a vynesli společně s Radimem ten Citron. Možná jsem tam i na tom Radegastu udělal kus práce taky. A jako je to takový krásný rekapitulování, ať to byl Vitacit, ať je to Citron, ať je to Crayzone, všichni chtějí teďko žít prostě kolem té šedesátky nahoru a dolů, chtějí si vzpomenout na to krásný. Pro mě to byl, já můžu říct, že jsem to přijal velice, velice rád jsem byl, když jsem zjistil, že na Ostravě v Plamenech, kde jsme hráli celý Radegast, a jak na tom Masters of Rock jsem cítil, že tohle to znám, že i po těch 30 letech, možná 35 letech, to znám, prostě Vašek, prostě z jedné strany, z druhé strany, prostě Jarin, a jak jsem říkal, to je ten Citron, z kterého jsem odešel, když jsem stavil Crayzone, a měl jsem z toho obrovskou radost. A samozřejmě to šlo do toho jeviště. Důležitý je říct, že ta nová parta s Radimem Rebelie Rebelů opravdu potvrdila, že je životaschopná. Opravdu jsme potvrdili, že jsme udělali něco, co se lidem líbí. Je tam prostě několik písniček, Píseň ztracených, nádherná věc, kterou Radim napsal, kterou zpíváme vedle vzpomínek ze staré desky, Schoulená, kterou Radim vynes opravdu tak nahoru, že já ji zpívám vedle Vzdálený, když někam přijedu. Je to opravdu povedený a tohleto je, myslím, veliká koruna. A já můžu říct jednu věc, jsem z toho odvázaný, vidím to i v tom sále. Odjeli jsme dva koncerty a v Plzni už jsem viděl, že co se vlastně děje. Ano, jako Citron je zpátky tam, jako vlastně sebral všechno, roztah ten padák. A Citron, vlastně to, co jsem zažil s Crayzonem, ať jsme přijeli do Plzně, do Aše, anebo do Ostravy, všude jsme měli plný sály. Citron byl spíš moravská záležitost, ale teď cítím, jak dostal forsáž a jak ty lidi prostě začali chodit v Čechách, na Moravě a po Řínovi na Slovensku. Jako, jo. Je to o tom, že dostávají to, co chtějí. A můžu říct, že tam vydrží 3 hodiny, protože ten koncert je celkově, tam hraje s náma ještě další kapely, takže Metalinda a jako velice a hezký. A Roleta, no, mladý holky, úžasný. Tak. Já jsem jenom chtěl takové doplnit, že s tím Láďou a Jardou a s Radimem, za Zindrou, který tady není, vidíme ho do nebe, tak ho zdravím taky i Standu Reňského, tak přece jenom nám tam v tom koncertu něco chybí. A kluci si mi postěžovali, mě to nedošlo. Byly tam baletky, víte, a to je takové oživení. A hlavně Láďovi Jardovi ty baletky strašně chybí, protože oni nespívali, oni tancovali a oni vnesli ještě další energii na to pódium, tak musím tady kapelníka poprosit Radima, dělám si srandu. Já do příště samozřejmě zajistím. Ne, to byla specialita Radima, ten se tím bavil, on tam ty baletky vzal a já jsem se nakonec na Zlatýho chlapce potom vzal taky ty baletky, ale Radim se úplně tetelil blahem, jak nám to prostě naruší kompletně doma vztahy, jo. A co ty baletky, jako, jo. A co to, jako, jo, tak Radim tohle to miloval, jo. No, jenom, že dvě mouchy jednou ranou se tomu říkalo, to jako. Trošku upřesnili, tak oni netancovali jenom na tom pódiu, ale i večer, potom na stole, na pokoji. Já bych jako radši tohle téma ale trošku přeskočil, konec konců o tom, ono, jak to nebylo tak horký, opravdu ne. Venca hrál, se učil zrovna na flétnu, jo, a já jsem četl. Takže, jako nebylo to tak hrozný, že by, ne, to v případě, pokud byste o něčem takovým věděli, tak to já bych se strašně rád taky zúčastnil, kdyby byla možnost. My ti brzo zavolám. Budeme si povídat zase za chvíli s kapelou Citron, vydržte. Posloucháte Rock Radio, dneska máme hvězdný hosta kapelu Citron a také hosté, kteří jsou v rámci turné zpátky v Citronu, Vašek Vlasák, Jarda Bartoň, samozřejmě Láďa Křížek a Radim Pařík mladší jsou tady ve studiu taky. Já se jenom zeptám v rychlosti, jak jste vybírali ty písně, ten repertoár, který budete hrát. Dohadovali jste se hodně o tom, Vašku, co zahrajete třeba, nebo to bylo daný? Já to řeknu tak, nějak to bylo předem vydáno, Radim se jenom ptal, co bychom chtěli hrát, a teď jsme měli v pondělí nějakou takovou schůzku, kdy to ještě doladíme, a můžu prozradit, že
budeme hrát jednu nebo dvě písničky úplně dohromady, jak mladí se starýma, protože to víš, my už to neudýcháme, tak tak jsme udělali takové nějaké úpravy, jo, po těch dvou koncertech a myslím, že to bude super, jako. Dobře. Ale výběr byl vlastně rád, já to vybíral a teď jsme se domluvali s Lágou. Ale ne, no tak jako museli jsme zareagovat, jo, protože když kluci budou na konci hrát, tak se tak nenamažou, jo. Oni odjedou svůj kšer a už hledají slivovici, jako jo. A Jarínek tak se potom... Tak jsou z Moravy, no to víš. Jo, no, tak ale to byly, tak to byly, když Kvita s Vlasákem vyžrali flašku vodky nebo slivovice před koncertem, tak je jako z Vitacitu jsem tam přišel, jsem nevěřil vlastním očím. Opravdu jsem nevěřil. A jak jsme hráli? Ale, no, jo, rychle. Jedno, vyprávil jsem, jak hráli normálně, chodili tam s kytarama otočenýma jako lukem, takhle a jenom tak bafali. Byla vyprodaná T-Mobile Arena a my jsme se praskali už ráno a bylo tam asi 50-metrové molo a při druhém taktu se dívám a můj kolega Indra měl kytaru na zádech, jak ten... Vinetu s Old Shatterhandem. Yeah. Tak mě to přišlo dobrý myslím, nápad. To bylo ve sportovní hale a tam jsme hráli Svět patří nám. Já si už to jasný. A na zádech jsme... To video jsem viděl a říkal jsem si, jak může hrát. Jak mohl. A přišel táta tady od Radima. Zadarmo. Zadarmo. Takže tenkrát jsme každý hráli za 60 korun, takže nám to bylo jedno. Budeme se kluci o tom za chvíli zase povídat. Vydržte posluchači, za chvilku jsme zpátky. Hvězdný host Rock Rádia. Jasný host Rock Rádia dneska kapela Citron, Láďa Křížek, Radim Pařízek mladší a taky Vašek Vlasák, který je součástí comebackového turné, který právě teď probíhá. A mě by zajímalo, těch koncertů je samozřejmě spousta, ale jednou to skončí. Co se bude dít potom? Já bych tomu řekl něco málo. Povídej. Jenom málo, protože Radim ještě nemluvil dneska, rád by ho nechal. Je to, těch koncertů bude 8. Co bude potom, nikdo neví. A nemyslím si, že kdyby jsme tady byli chytrý a říkali, že bude to nebo to, stejně to může být jinak, tak jako jsme nikdo nepočítali s tím, že bychom se mohli sejít všichni. Ale já chci říct, přijďte se poslechnout Citron. Přijďte si poslechnout to zemitý, to starý, prostě to úžasný, který jste slyšeli z desek a přijďte si poslechnout to nový. Přijďte si to poslechnout a lidi, já jim to nemusím říkat, oni už to ví. Je to jedinečná příležitost i pro mě se vrátit a zaspívat si s klukama. Jo? Zaspívat si s nima ještě v podstatě dneska už nám 60. Všichni můžeme říkat, jak jsme mladí, jak skáčeme. Ale tak to bylo, když jsem viděl Radima prostě, jak šel do poslední chvíle a jak prostě leží v té rakvi. Uvědomil jsem si jednu věc, nikdo nevíme, jak dlouho to nebudeme. Jo? Každý den bychom měli prožít tak, jako by bylo poslední. Každou vteřinu, kdy udeří naše srdce, už se nikdy nebude opakovat. A já říkám, přijďte, užijem si spolu to krásný, co tady kdy bylo, jako jo, kolem Citronu. A teď bych rád, kdyby mluvil Radim k tomu. No právě na Radima bych měl otázku, protože není tajemstvím, že je rozdělaný album Citronu, který vlastně není, vyšly z něho jenom 4 písně, myslím, jste dodělali. Tak jestli třeba není příležitost, když jste takhle jako v rámci toho comebackového turné, jestli by se třeba nemohli na tom podílet a společně jste třeba tu desku nedodělali. Určitě takové plány jsou. My už to máme teďka v procesu, měli jsme jenom takové trošičku možná kreativní, nevím, jak bych to úplně řekl, na některých věcech jsme se neshodli v minulosti, ale já si myslím, že jsme si to všechno vyříkali docela rozumně a myslím si, že to je docela lidské se občas na něčem neshodnout a myslím si, že ta síla je právě v tom si to vyříkat a jít dál. A já si myslím, že tohle se nám povedlo, už na tom pracujeme a myslím si, že už určitě posluchači brzo budou moct slyšet alespoň první z nových písní. A ještě je tady otázka, na to se nás hodně posluchači ptají, to tady lítá ve vzduchu už v podstatě 30 let, že je v šuplíku pořád nedokončený album Vypuste psi s Láďovo hlasem. A furt se na to lidi ptají, on samozřejmě to putuje v nějakých demáčích po internetu a tak dál. Ale furt se jako o tom mluví a zvlášť, když jsou tam ještě bicí vlastně táty Radima Pařízka, jestli třeba by taky nestálo za to teda, když tady Láďa říkal, že se věci už nebudou opakovat a tak dále, jestli tohle to ještě prostě taky nedoťuknout a nedotáhnout do konce. Já si myslím, že je to určitě jedinečné a určitě by to za to stálo, ale já si myslím, že to je na trošičku už širší debatu a možná nějaký jiný čas, než právě tohle.
Dobře, my teďko zazpomínáme na člověka, který bohužel součástí tohohle turné být nemůže, a to je Jindra Kvita, který na desku Radegast složil píseň Už zase mi scházíš. Vzpomínáte tam na ně taky nějak, na členy, který už s vámi nemůžou samozřejmě tohle vzpomínáme, turné? Jasně, to je samozřejmě jasný. Vzpomínáme na Standu, když přichází vzpomínky, písnička, která byla napsaná, taky Radim ji napsal, tak byla jsem napsaná k tomu, k tady té příležitosti. Takže vzpomínáme na Radima, vzpomínáme samozřejmě na všechny, co tu... Na Jindřicha i Standu. Jako já osobně bych byl rád, kdyby tam všichni byli a všichni jsme si mohli zahrát a zaspívat, ale jak já říkám, to, co zbylo tady na tom světě, tak je tak úžasný, že za to stojí si to zopakovat a poslechnout a prožít. Jako, je to tak? Já to beru podle sebe. Ale určitě, když mi slyší fanoušci, kteří viděli Zlín, jo, nebo viděli Master, viděli Ostravu v plamenech, viděli ty dva koncerty, co jsme odjeli v Praze a v Plzni, určitě tam jsou lidi, kteří mi dají za pravdu, že to bylo hezký. A teďkon právě jste byli v Meet Factory, kde jste začali, a pak Plzeň, ty dva koncerty, jak to na vás působilo, když se teda o tom bavíme? Bylo tam hodně lidí, vyprodáno? Bylo to vyprodáno, tady Praha, bylo super, až se tam nedalo dýchat skoro, jo. A to k tomu patří k té rokové hudbě, no, samozřejmě. Mělo to skvělou atmosféru a i ten návrat vlastně je takový jako hektický, s tím, že i ty předkapely to tak cítí, jako jak to je, že jsme se jako vrátili jak na začátek, ale jsme někde dál, ale vrátili jsme se vlastně do toho, čím Citron je vlastně. A čekali jste takovej zájem, překvapilo vás to, nebo ta reakce těch fanoušků, těch lidí, že... No, já si myslím, že nás to asi do určité míry překvapilo. Já si myslím, že čekat vyprodané sály automaticky není úplně dobré, a myslím si, že to ani úplně není něco, co bychom my udělali. Překvapilo nás to velmi mile a ta atmosféra byla podle mě opravdu úžasná. My jsme právě ty zmiňované vzpomínky vždycky, vlastně Láďa zpíval od té doby, co odešlo táta, jenom a kapela. A teďka je hrajeme jako celou písničku a já musím říct, že jsem fakt cítil všechny ty bývalé členy nějakým způsobem za sebou a byl to úžasný pocit. No, to cítili všichni. To jsou takové věci, že to cítili všichni, protože když jsme hráli v Plzni, tak to bylo přesně ten den, kdy Radim před 3 lety umřel. A měli jsme tam jeho fotku, jeho podobiznu, zapálená svíčka, a ta atmosféra byla cítit úplně, jako jo. To jsou věci, které... Hele, zkušenost se nedá předat, a se musí prožít, jo? A já bych se tady dokola opakoval, že pro mě je to velký svátek být vedle Vlasáka a Bartoně. Bartoň, který hrál se mnou v Krejzonu, má za sebou všechny ty úžasné hity, co jsme tady slyšeli, Couvám, prostě Zase dál, Čarovnou noc, Dálenou, prostě jo. Jsou to úžasné věci, které prostě mají kluci za sebou, a já je tam mám teď vedle sebe, jo? A žiju přesně to, co Radim říkal, tu vzpomínku na všechny. Že jo, já jsem se dobře znal s Jindrou a tak dále, jo. Takže tohle to si tam celý zrekapitulovat, to je pro mě je to úžasný zážitek. Jako opravdu tam stát, protože ty kluci přijdou a oni hrajou a my nemusíme zkoušet, to tam začne hrát okamžitě. Jo, že do toho vstoupím, taky ti lidi na těch autogramiádách jako tě obejmou a říkali, my jsme v 88. roce, což už si ani nepamatuju, byli na tom koncertu a to bylo to jediné, co tu bylo v té době. Takže z toho má člověk radost, jo, že se vyfotíš nebo že se obejme někdo, kdo to myslí opravdu upřímně. Tak si to pojďme poslechnout, protože rok 88, leden, album Radegast, který vyšlo, a právě teď ve skladbě Už zase mi scházíš, kterou, jak jsme říkali, složil Jindra Kvita, tak zazní i Radim Pařízek a samozřejmě Jindra Kvita na kytaru, i Jarda Bartoň, o kterým jsme se bavili, a samozřejmě Vašek Vlasák. A Radim napsal text, takže jasný, jako, no. Je to společný dílo Jindřicha s Radimem. Tak jdeme na to, pojďme si to připomenout. Vězný host Rokrádia je středa a samozřejmě kapela Citron. Skvěle se tady bavíme, to byste měli slyšet ty příhody tady, co tady chlapi vytahujou. Ne, chvilku mluvíme o ženských a už je tady plný studio. Jsou asi faninky přijeli. Já si myslím, že bys měl okna otevřít trochu. Protože to, co tady slyšíme během toho, co vy neslyšíte, tak to jsou krásný... Věřím, že jste tady. Krásný...
No jsou tady prostě faninky, no. Přišli no to tady... To jsou ty tvoje, ty přijeli určitě z hranic na Moravě. A ty jsi měl, Vašku, nějakou příhodu, ne? Jsi chtěl říct no, měl jsem krásnou příhodu. A Láďa by se to moc nelíbí. Láďa odešel do Krejzonu a měli T-Mobile Arenu. A my jsme zrovna byli, jsme jim záviděli, že to měli vyprodané. A my jsme s tou kapelou Fanny tenkrát tady byli. No a přišli jsme do toho foaje a tam čekalo 5 hezkých holek a to byly misky, co vybral Krejzon. A teď říkali, vy už jste tady klucem říkali, pojďte, my jsme management od Krejzonu. No, odvezli jsme je tady na hotel a ošukali jsme je. Ale bylo, a měli jsme zadosti učení, a to nestačil v Krejzonu hraje dál. Ale já to nestačil vypípnout, ježišmarja. V tom Krejzonu hraje dál a bolo. Vašek je neřízená střela, mouřet pomilovali jsme se společně. No samozřejmě. Ale prostě on to řekl a můžu říct, přijďte na ten koncert už kvůli Vencovi, protože to, co tam předvede, i na tom jevišti, to jste v životě. My jsme u těch koncertů, aby jsme se vrátili zase zpátky. Jako vím, že to tady super, ale musíme zase posluchačům něco sdělit. Naštěstí je... má partnerku, která je opravdu za vodou. Nejenže je bohatá, ale chytrá a bere tohleto s nadhledem. Proto si to může dovolit. Jo? Tak to gratuluju. Naštěstí je v cizině. Naštěstí je za hranicema, ale natočit se to musí, zaznamenat se to musí. Dost už. Hele, pojďme se věnovat těm koncertům. Jak probíhá, vy jste tady zmiňovali tu autogramiádu, jak ono to funguje? To znamená, že když tam fanoušek přijde, dostane třeba nějaký speciální merch k tomuhle turné, nebo můžou pořídit. Jo, máme podpisové karty, teďka vlastně budeme mít ještě aktualizované, když tam budeme už všichni. Merch si můžou na těch koncertech koupit u nás ve stánku, máme tam podle mě dost věcí, docela hezké, mimo jiné i to tričko s tátou, které mám teďka na sobě. Já jsem koukal právě, no. A jinak říkám, budou teďka dvoje podpisové karty, takže si každý může vybrat. A ty autogramiády jsou včetně vašich předkapel, Metalindy i Lorety? Každý má svůj. Každý má svůj. Jak, no. Jak jste se vůbec dostali na tyhle ty kapely? To byla asi otázka na tebe. No, my jsme to s Jirkou Daronem řešili dlouho, vůbec ten koncept toho celého a nakonec to nějak vykrystalizovalo na tu Metalindu a pak se k tomu teda přidala ta Loreta ještě. Asi to je... Jak fungujou tyhle kapely? Jak na ně posluchači a fanoušci reagujou? Loreta třeba nehrála dlouho, že jo? Jasně, já si myslím, že skvěle. Loreta, ten ženský element, kromě té Táni, v tom celém koncertu si myslím, že je úžasný. Hmm. Já to vnímám velmi pozitivně. A i ta Metalinda každopádně na ty lidi funguje. Jo, tam prostě není pochyb. Kluci už... Já jsem rád, že se bavíte. To je dobrý, tahle pozitivní nálada musí samozřejmě přijít. Protože se těší na faninky prostě jo, v Zlíně. Tak, no ne, já hlavně tady v rádiu máme spolu. Všechny zdravotnické zařízení a všechny domovy důchodců, kdyby otevřeli, když hrajeme někde, tak aby tam LDNky by otevřeli, by tam přišli a domovy důchodců, aby tam někdo byli, je to pěkné, ne? Kluci. No tak každej to bude mu 70, mějme na něj ohled, jako jo, přece jenom... Aby se ještě něco užil. Ne, no tak říkal, slyšíš, co říká, 20, ne, slyšíš, co říká, ale já bych to postavil asi takhle. Ano, je to pravda, já si to uvědomuju, protože jezdím pro fanoušky narozeniny, tak teďko pro Marušku, kolik je jí krásných 70, jo, takže ano, jsou tam lidi 40, 50, 60, Bůh ví i 70 a jako ten koncert je tak nádherný, jo, a ano, naše fanouškové si vzpomínají, prostě vzpomínají a jsou tam samozřejmě s dětskama, s noučatama a tak dále, že jo, se svýma dětskama, který poslouchali Citron, Krejzon, takže je to taková, dá se říct, rodinná sešlost, úžasná, krásná a jako mě taky 60, jo, takže jako taky nebudem si hrát. Taky máme dýchací přístroje na pódium, ano. Máme. Kyslíkový agregát je zde s náma. Jasně, Ian Gillen ten odbíhal do zákulisí se jestli, nadejchat kyslíku. Ale tak to všichni potřebujeme kyslík, já bych to vřele doporučoval. Když jste unavený, kupte si kyslíkový agregát, mám ho doma, krásně se lehnu, podívám se na hezký film a na 2 hodinky si pustím do kanilky do nosu prostě kyslík. Je to opravdu bomba. Proto ti to tak zpívá taky pořád. Do kanilky? No. Ne do žily, jo? Ne, do kanilky. A to vy v hranicích si to strkáte do žily asi. Nejenom do žily. to bych vřele nedoporučoval. Buví to na začátku, je to vzrušující, ale vřele bych toto nedoporučoval. Takže přátelé, vidíte, že pokud vyrazíte na turné Síla návratu 2024, tak vládne pozitivní energie a nálada a ta bude jistě předána i mezi vás, posluchače a fanoušky. Takže nezbývá, než je pozvat a abyste si to společně užili. Ty jsi říkal, že ještě těch koncertů 8 nebo kolik ještě zbývá? Je to tak.
Teď jsme ve Zlíně, začátkem příštího měsíce jsme ve Zlíně, ale určitě na vašem rádiu, protože spolupracujeme spolu, ano. Bude tam vaše logo na sále, tak určitě si na stránkách můžou lidi podívat, přesně kde tak. Jsme. Zazní i píseň Rebelie rebelů, kterou si teď dáme? Uvažovali jsme o tom, pravděpodobně nezazní, ale je to možné. Je to možné. Každopádně my si teď na Rock Rádiu dáme 100%. Pánové, já vám moc děkuju, bylo to super a samozřejmě přeju, ať se všechno vydaří tak, jak má a hlavně, ať se vám daří i do budoucna a budu se těšit, děkuji. Že opravdu něco z toho, o čem jsme se tady bavili, tak dokončíte a že nová muzika v rámci Citronu bude. Mějte se hezky. Děkujeme za pozvání. Krásný den. Čau. Naschledanou. Ahoj, díky. Ahoj.